Tak schválně. Včera jsme měli ještě právě takový krásný talk s europoslanci, takový krásný rozhovor s europoslanci ohledně Green Dealu. A co bylo na tom zajímavé, je, že to bylo politicky, nazvíme, pestré. Byl tam totiž Niedermayer, byl tam Peksa, byl tam Vondra a byl tam Knotek. A takže v podstatě jsme tam měli dva, nazvíme to, kritičtí nahlížející pány, a následně jsme tam měli dva pány, který byli víc, jako řekněme, pro Green Deal. A samozřejmě, to, což je mimochodem strašně, ale úplně příšerně strašně důležitý, ohledně všech těchto témat. Podle všech těch témat, už se bavíme o Evropské unii celkově, a myslím si, že ať se obavíme o Evropské unii prostě jako i z hlediska prostě nás, krásných, běžných občanů, a tak jde o to, že prostě je málo kdy člověk skutečně má ten jako totálně shodný názor s nějakým jako hypotetickým shodným názorem Evropské unie. Jo, protože v první řadě fakt jako shodný názor s Evropskou unií je docela těžký mít, když se skládá prostě ze všech těch různých členských států a tak dále, z těch všech všemocných europoslanců a tak dále. Takže jako neexistuje jeden shodný evropský názor. A druhá věc je nepravděpodobný, že by tady člověk mohl mít jako konkrétně ten názor, který ani neexistuje, jako ten jeden shodný názor. Takže to, co jsme viděli, jo, jak i to rozdělení právě na lidi, kteří jsou takhle, jako jsou proti Green Dealu nebo pro Green Deal, no, oni jsou proti a pro Green Deal, ono je to na různých těch úrovních. Což možná právě tady můžu popsat docela jednoduše, že jo, protože se začalo tady s Vondrou za ODS. Já nebudu říkat pravděpodobně ty strany, jak to nekomplikuju ještě víc, protože bych si v tom sám mohl udělat ještě bordel, ale Vondra, který začal říkat s tím, že je před důchodem a že se rozhodl na starý kolena, vyloženě cituju ho, na starý kolena jít teda do Europarlamentu, což mimochodem, já ho cituju, ale ne, že by to řekl poprvý, že minule nám to říkal taky. A v podstatě, aby tak nějak jako umírnil tyhle ty různý vášně a tak dále, a že právě se přidal ohledně toho životního prostředí a právě ohledně toho řešení tý Green Deal. A v podstatě říkal, že to má několik pilířů, přičemž on souhlasí s mnoha pilíři, a on rozhodně souhlasí právě s tou cirkulární ekonomikou, což v podstatě znamená, aby když něco vyrobíme, aby jsme měli strategii, jak se toho dále zbavit. Jo, takže to jako dává smysl, nejenom jak se toho zbavit, ale jak to když tak využít, a když tak, aby to prorotovalo několikrát prostě tou ekonomikou, aby ten zdroj, který jste vytáhli z té země, jste nevytáhli ze země, abyste ho někam hodili. Takže tohle je přístup, který jako je rozhodně rozumnej, i právě podle něj, který byl mimochodem nejvíc radikální jako ohledně těch pozice proti Green Dealu. A myslím si, že i většina lidí, když se bavíme o Green Dealu, tak rozhodně bude schopná souhlasit právě s některými body, jo, což jako například takovýhle bod. Jako bylo by dobrý, kdybychom měli ekonomiku, která víc dokáže využívat naše zdroje. Jako souhlasí s tím i mnoha firem, snaží se sami tyhle ty věci dělat. A další věc, která byla, se kterou jako souhlasí, tak byla samozřejmě ta biodiverzita. Biodiverzita, což znamená právě, abychom nedělali věci tak, že vlastně nenávratně poškozujeme tu naší jako běžnou ekologii, no prostě ten běžný životní jako ekologie je to, co bych, jak bychom to měli nazývat, ale jako v podstatě jako běžný náš svět prostě, který tady sdílíme. Jo, to je v podstatě o tom, že se nesnažíme vykácet lesy, aby prostě už žádný lesy nebyly, nesnažíme se prostě zničit věci tak, aby prostě nebyly čistý řeky a tak dále. Jo, většinou i lidi, kteří jsou, nazvěme to, radikálnějšího ohledně různých jako ekologických záležitostí, tak se shodnou s tím, že asi jako preferují, když ta řeka není plná toxinů. No, že tam nejsou toxické splašky, že preferují, když v řece není kyanid, že preferují prostě, když v lesech jsou zvířata stále. Takže jako tady tohle je ta pozice, se kterou ona rozhodně souhlasí, ale pak je tam ta věc, že dekarbonizace, což je v podstatě to zbavení se toho CO2 a snížení těch jednotlivých emisí. A tam hnedka vznikla vyvracení očí a diskuze, teda hnedka potom, co se dostali další politici ke slovu, a v podstatě jestli je to 8 nebo 15%, jako co dělá Evropa, lomeno co dělá Evropská unie, což tam může být ten velký rozkol, že protože Evropa a Evropská unie jsou dvě různé věci. A v podstatě tady je ten problém hlavně v tom, že mnoho lidí, což je argument, který zaznívá velice často i v komentářích a tak dále, tak je o tom, že vlastně Evropská unie rozhodně neprodukuje takový množství CO2 jako jiné země.
A to znamená, že prostě my, když něco snížíme, tak se jako můžeme ekonomicky střelit do nohy a nemá to ten benefit, protože my nejsme ty, co když to sníží na polovinu, jo, tak jako když to bude, řekněme, těch 8%, tak to znamená, že jsme snížili na 4% a co jako, že prostě nemá to ten dopad, že jo, takový, jako my chceme. Což dále ty argumenty pak jsou, což jako můžeme se i dostat, a myslím si, že tady ve skutečnosti nenarazil jsem moc na nějaký jako skutečně kvalitní argumenty, protože ono to velice, velice rychle svařilo, jak jsme měli několik těch europoslanců, do tak trochu prostě jako praní se o to, kdo dokáže víc jako srazit toho druhého jako na nějaký mír, že Vondra to vlastně měl nejčistější, protože začal. Jo, následoval teda Knotek, který je, a teďka můžu říct, zase umírněnější od Vondry. A ten hlavně mluvil o tom, že recyklace je potřeba samozřejmě nějakým způsobem ty věci balancovat, že ne každá recyklace je účinná, absolutní pravda, těžko nesouhlasit v tomhle případě, protože je hromada recyklace, která totálně nedává smysl, a zároveň ještě tam přihodil to, že prostě se teďka třeba řešily věci ohledně plastových oken, který obsahoval olověné části, a problém je ten, že vlastně když obsahují tyhle ty olověné části a nejste to schopni z toho vytáhat, což v některých případech se dají vytáhat, v některých případech se nedají vytáhat, tak to olovo skončí kde? Ve vzduchu, protože bude pálený. Ten plast bude ve finále spálený. To znamená, že když tam skončí ve vzduchu, tak to není úplně optimální pro nikoho. Takže jo, zase jako rozhodně dobrá věc, na kterou se zaměřit. Jakým způsobem to? A dále prohlásil, že ten výbor, ve kterém oni jsou, že může vypadat jako prostě trochu šaškárna. Že v některých případech tam prostě jde o to, že ty lidi, kteří o tom mluví, nebo co se snaží o tom mluvit, tak tomu vůbec nerozumí. Což mimochodem zase pravda. Jo, a to jako ze všech stran. Řekněme si upřímně, že jako nehledě na tom, kde nějaký části té diskuze jste, tak jako je absolutně příšerně frustrující, jakým způsobem prostě můžete dojít k tomu, že ta druhá strana jako říká totální krávoviny. A řeknu vám, jakože člověk, který je, těžko říct, jakože v té straně asi, která by byla jako na tom Green Dealu, tak mně přišlo, že všichni, co tam byli, veškerý ty europoslanci říkali svoje krávoviny. A tím, jako co tím chci říct, je, že zazněl, jakože rozhodně jsem chtěl opravovat Niedermayera, rozhodně jsem chtěl opravovat Pexu, rozhodně jsem chtěl opravovat Vondru a rozhodně jsem chtěl opravovat Knotka. Takže jako všichni tyhle ty, jako jsem měl takový ten pocit, jako tohle není pravda do prdla, tyjo, jak může tohle to říkat, to je prostě absolutně jako vytržený z kontextu a tak dále, jo. Takže prostě vždycky je co opravovat a všichni říkáme nějaký krávoviny, což je ta důležitá věc, kterou si uvědomit. Prostě je absolutně nemožný, abychom v nějaký diskuzi měli absolutně ve všem pravdu. Jako už jenom jako ze základy prostě nás jako lidí je dost nepravděpodobný, že budeme mít ve všem pravdu. Což je přesně, co se děje i tady. Jinak teda přišel Pexa, který řekl, že v podstatě ten Green Deal je do nějaký míry jako takový programový prohlášení vlády, že vlastně to není samo o sobě, jako ta je to spíš ten směr, jo, je to ta důležitá věc, že vlastně Green Deal má sloužit hlavně jako směr nějakého uvažování o těm problémem, jakým způsobem dál se tyhle ty věci budou prostě posouvat a jakým způsobem se budou implementovat, je ta věc, která je momentálně jako docela v brutální diskuzi a jako není jsou tyhle ty věci ukončený, jo, takže nekoukat na to, jakože všechno, co je teďka napsaný, tak je prostě daný, což si myslím, že je jako dobrá věc, co vždycky zdůrazňovat. Takže právě skleníkový plyny, že jsou velký konflikt a že jde o to vlastně vytvořit modernizaci průmyslu, což naráží tak nějak právě na ty, jak jsem mluvil o těch 4% nebo 8, ze kterých by se staly 4, tak vlastně tady jde o to, že ta modernizace průmyslu by sama o sobě měla vést k tomu, že jednak by tam měly být nějaký mechanismy, které by vlastně zajistily, aby na těch zemích, protože řekněme si upřímně, a Evropská unie rozhodně není tím velkým producentem toho CO2. Ta věc je ovšem, že Evropská unie je ohromným konzumentem zboží různého, který jde z celého světa. Především jde z Číny a z Indie. Jo, jako ohromný množství zboží jde právě z Číny a z Indie, což znamená, že v podstatě my zároveň máme do nějaký míry možnost v podstatě skrz určitou legislativu vlastně vynutit, aby právě tyhle ty naši obchodní partneři dodržovali některé ty věci. Takže ano, my nejsme schopni, jakože my nemůžeme nařídit, jakože aby Čína jako byla uhlíkově neutrální. Ne v žádném případě. Ale my můžeme nařídit, že nekoupíme od Číny moc věcí, a jelikož jsme teda velký nákupčí,
když Čína nebude se snažit tomuhle tomu dospět. Jo, takže tady je ta věc, jako ta důležitá věc vždycky, když lidi mluví o Číně. Jako Čína není tím velkým producentem CO2 kvůli tomu, že by prostě sami jako prostě jen tak sprdel si vyráběli CO2. Oni jsou tím velkým producentem kvůli tomu, že vyrábí věci pro nás. Jako z velké části vyrábí hodně věcí pro nás. A pro zbytek světa samozřejmě taky. Takže tady jde o to, že ta modernizace průmyslu a tyhle ty další vlastně, můžeme říct, jako nátlakový způsoby, které nejsou prostě to, že upravujeme čínskou legislativu, ale prostě jenom to, že řekneme, ale tady tohleto nedodržuje naše normy, fuck off, jako prostě tady to si můžete strčit někam, tak tímhle tím jsme schopni ovlivnit ten zbytek. Jo, takže to, že my děláme nějakých těch 8% toho CO2, jo, není v podstatě ta hlavní část, že jo, může to být, kdyby to bylo 2%, to není to, proč my děláme tyhle ty kroky. My to děláme právě kvůli tomu, co si následně můžeme vynutit od těch ostatních zemí. Jo, takže tohle je věc, kterou se právě jako z velké části nesmí zapomínat. Jo? Je to o tom, že to nekončí tím, co my si uděláme za pravidla v Evropě a následně budeme doufat, budeme si přát na hvězdičku, že ostatní to budou dodržovat, nějakou eurohvězdičku, tady máme hromady, že ostatní to budou dodržovat. Ne, je to vyloženě o tom, že dál máme mechanismy, kterými to budeme vynucovat a zároveň se počítá s tím, že tady na tomhletom kontinentu máme ohromné množství super chytrých lidí a ty super chytrý lidi přijdou s těma dalšíma technologiema, který můžeme potom aplikovat dál. Jo. Je to v podstatě ten samý princip, jako když vezmete, že většina Afriky nebude mít prostě pravděpodobně širokou telefonní síť jako drátovou. Co ovšem budou mít pravděpodobně, je široká bezdrátová síť. Jo, jako tím stylem, že prostě už je u nich blbý budovat tu infrastrukturu na ty dráty, ale co můžou docela v pohodě vybudovat, jsou prostě věže, kterýma prostě zajistí tu jako mobilní síť. Jo, takže tady máme to samé, že prostě my můžeme vytvořit právě ty metody, které jsou potom snadno aplikovatelné v těch zemích a oni nemusí procházet skrz v podstatě ten vývoj jako my. Jo. Takže tady s tímhle tím se taky počítá. A tam teda musím říct, že ještě Niedermayer tady teda mluvil o uhlíková neutralita 2050, že je nutný skutečně dosáhnout toho 5455, což je dostat to na těch 55% do roku snad 2035, a což jako se budou snažit prostě skrz různý metody, že prostě někde se ubere, někde se přidá, někde se tak jak bude potřeba prostě. Že to není o tom, že prostě teďka jdeme do toho totálně slepě, ale že prostě vždycky je tam místo, kde prostě něco s tím pořádně dělat. Takže tohle to bylo a teda musím říct, že tam se potom strhla právě diskuze mezi těmi jednotlivými politiky, která nebyla úplně, já bych řekl, že ta diskuze byla úplně produktivní, bylo to vyložit takový to, jeden politik mluví, druhý politik vyvrací oči v sloup, ten ho neposlouchal, odpovídá na něco jiného, než řekl ten druhej. Jako byla to trochu šaškárna, jako teda řeknu vám, jakože doufal bych, že bude ten proces samozřejmě trochu jiný ve chvíli, kdy mají ty limitovaný časy, což jako skutečně tak je, kdy mají ten limitovaný čas na to mluvit a snaží se fungovat mnohem efektivněji, co? Tady tohle to bylo takový jako, já bych řekl, show pro nás, víc než cokoliv jinýho. A jako i v jednom bodě já jsem musel přerušit i sám, jakože no, teda kecnul jsem do toho, když odpovídal na otázku právě Vondra, to bylo kvůli tomu, že on odpovídal fakt na otázku absolutně jinak, než byla položena a jako stáčel to úplně někam jinam, což mě osobně iritovalo docela dost. A pak tam bylo i o tom, že právě se bavili o jaderný energetice, Niedermayer tam zdůrazňoval nebezpečí ukládání jaderných paliv, což já si, a to je jako z toho, co poslouchám právě jaderný fyziky, mně nepřišlo, že to je to největší nebezpečí, o kterém se mluví, že to není ani jako ta důležitá věc, největší problém prostě jaderných elektráren se spíš zdá, jako že prostě ta poloha, kde můžou být postavený, je docela omezená, způsob, jakým využívají vodu, je to problematický, je to prostě jako těžký mrdnout někam elektrárnu takovouhle jadernou, ale zároveň tam prostě jako propagoval ty větrné elektrárny a tak, který já osobně taky mám rád, ale zase je blbý, že samozřejmě nepřiznávat si problémy, které jsou jako samozřejmě, že lidi je nechtějí, samozřejmě je tam ohromný problém třeba s tím, že jako vítr nefouká, je samozřejmě klasický argument, ale jsou i problémy s tím, že prostě sami ty elektrárny jsou vyráběny z materiálu, který je snadno recyklovatelný. Jo, takže tady jako narážíte na ohromný množství problémů a to je samozřejmě nutný pořádně zpracovat, pořádně prodiskutovat, což bych řekl, že se jako děje, blížíme se k tomu. Takže jako, byla to zábava to sledovat rozhodně, ale...